počítače. Teď uvidíte možná tady obrazovku takhle. Ale to neuvidíte, protože budu hrát. A to bude za hru nějak Redemption. Jestli jste mě slyšeli. Tady ta hra. No dneska si ji můžu zahrát teda. Nikdo doma není, jenom moje sestra. Je teď vedle. No. Tak já to tam takhle nastavím pořádně. Ještě tak se pak přetočte. No, to takhle stočit. Tak tady mám takhle ovladač. No a teď to stačí jenom takhle spustit. Tak. To jsem. Jen takhle. Vlastně to mělo takhle hezký výhled na to. Takhle. Že? No, tak jo. Když tak mám PlayStation 3. No jo. Dneska to nebudem dělat úkol, dneska budem dělat blbosti. Ne. Tady mě vidíte, čus. Jsem nahatý, já vím, před chvilkou jsem stával. No, se to bude takhle vypínat, tak jsem tak toho. No jo. Já se nemůžu dočkat. Konečně nějaký let's play. Pojďme. Aspoň tady ten natočím. Jestli chcete, tak napište do komentářů, jestli můžu pokračovat na téhle hře. Jestli fakt můžu pokračovat, no. Jo? Mě to problémy nedělá, jako no. Tak si rozumíte, já plně hraju to, co řeknete do toho. Jenom to, co budu mít, no. Počkejte, tady je loading. No jo, jsme tady. OK, já si nepamatuju moc, jak se to ovládá. Jo, dobrý. Jo, tak co budem dělat? Přepadneme tenhle dům. Všechny tady povraždíme, OK? Všechny tady tady. Stačí. Oh! Cože? Hetka. Ha. Ne! On to vyžaluje všechno. Stůj! Oh, hezky já. Další princeznička utíká. A kam pak? No pak nám umřel. Pan Váznička. Ale. No. A dneska tady budeme dělat blbosti. Co to vyplo tady? No, tak si vezmu koně. Pojď sem. No, o čem bychom se teda mohli bavit? Ani nevím. Jestli nevadí, tak já nebudu to. Ajaj. Ne, po mně jdou. Po mně jdou policajti. Ajajaj. Těm nezdrhnu. Jen tak. To musím takhle pěšky asi. Tohle bude tak krátký video. Ne, mě fakt chytěj. A počkejte. Ty jo.
to, tyjo. Vidíte tam. Počkej, zase mám problém. Počkej. To zase narovnám. Ne, to jsem zase... Když to bylo takhle. Chvilku počkejte, prosím. Chvilku, prosím, počkejte a uvidíte kouzla. Počkejte chvilku. Tak. Nebojte, nic nedělám. Jo. Co tady? Au. Dělej. Ať se si mohli všimnout. Co to? No jo, tak vám to ukážu teda. Co takhle dá chyt. Tady jsem si nějaký z toho dal. A ne, budu čítovat, všechno si vypnu. No, všechno vypnutý. Dejte, nic nemám. No, ale kam to bude? Kam to bude? Hele, pozabijeme se, až není voda. Aha. No. Budeme potřebovat koně. Zase to vypadá. No, tak s tímhle bych to teda ukončil, proto čekám, jestli to mám všechno jestli mám ten let's play pořád teda. No tak já se s vámi loučím. A zatím a čau. Čus.